všichni. Tak a konečně jsme se dostali na druhý způsob, jak zachovat tu mrkev. A uděláme si mrkev s jabkama a normálně klasicky si to zavaříme. Takže si ukážeme, jak na to. Mám tady svůj mixerík a mixujeme to zase na těch slzíčkách, nebo teda krouháme to na slzíčkách. A tady mám nachystanou mrkev a jabka. A všechno si důkladně nastrouháme. Máme mrkev s jablky nastrouhanou. Teď si uvaříme vodu. A do vody si dáme kořici celou a hřebíček. A necháme si vodu zevřít. No a tady tu mrkev si připravíme způsobem. Takže nasypeme cukr. Kyselinu citronovou. A zamícháme. A počkáme si, až se nám rozvaří hřebíček s tou skořicí. A nasypeme si dovnitř citronovou kůru. Citronová kůra, jeden saček. Znova promícháme. Máme to hotové. A teď si ten hřebíček s tou skořicí nalejeme do té mrkve. Přes sítko, aby jsme tam neměli ty kousky. A znovu zamícháme. Vyzkoušíme. Je to výborné. Už nebudeme nic přidávat. A teď si to připravíme a budeme ukládat do sklenic. A plníme skleničky. Do skleničky si přidáme aj tu šťávu, co nám zbyla z té mrkve na spodku misky. Přidáme také k mrkvi. Skleničky opět osušíme. Celé hrdlo i tady na vrchu očistíme a osušíme a uzavřeme. Víčko taky musí být čisté. Bez ničeho uzavřem. A když otevřete mrkev, tak si ji potom můžete upravit ještě podle sebe, že si tam přidáte buď nějakou šťávu, normální sirup, co dáváte do čaje nebo do vody.
nebo cukr, můžete si tam dát i med. Tak jako fantazie meze neklade, takže co máte rádi, klidně si to tím můžete nějak obzvláštnit. A máte krásně zdravou svačinku připravenou k masu nebo k nějakým rybám jako přílohu, k čemukoliv. Nemusíte se toho bát. A dáme zavařit. Od bodu varu vaříme 20 minut a odstavíme. A máme hotovo. Mrkev vytáhneme. A necháme vychladit. Takže takhle jsme si ukázali, jak si zavařit mrkev z jablky. Můžete to potom otevřít a udělat si normální salát, dát si tam šťavu nějakou, cukr, med, na co jste zvyklí, co máte rádi. Všecko se doporučuje. A je to jako příloha k masu, anebo prostě jenom tak, že si to vezmete jako na zdravou svačinku. No a mám tady ten jablečný salát, neboli vitaminová bomba, zdravá svačinka, naložíme si máme naloženo, přidám si dovnitř trochu medu. Zamíchám, pokud to budete mít málo sladké, můžete přidat i cukr, když nemáte med. No a kdo nechce med, nebo kdo nemá med a nechce cukr, tak si může přidat jakoukoliv šťávu. Já tady mám zrovna bezový květ. Můžete použít i šťávu místo cukru. Meze se opravdu nekladou, takže každý, co bude chtít si to dosladit, může použít med i šťávu neboli sirup. No a máte připravenou skvělou svačinku. Takže ukázali jsme si, jak na mrkev, kterou potřebujete nějak zakonzervovat. Udělali jsme si salát. Je výborný, je dobrý. Vydrží vám to dlouho, takže puste se do toho a uvidíte. A komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte. A já si pro vás zase něco připravím příště. Tak se mějte hezky, ahoj!